All glories to the Supreme Lord, glories to the Supreme Lord.
All glories to the Son and the Holy Spirit. All glories to Sheshi Guru Granth. Krishna welcomes us all. Krishna nás vítá všechny. In the Bhagavad Gita, 7th chapter, verse 3, Krishna says. V 7. kapitole Bhagavad Gita ve 3. sloce říká Krishna. Manushanam sahasrasu kachin yatatisiraya yatatam apisiranam kachin mam vetitapata. Out of many thousands among men, one may endeavor for protection. For those who have reached a perfect and of those who have reached perfection, hardly one knows me in truth. Z mnoha tisíců lidí možná jeden usiluje o dokonalost, a z těch, kteří dokonalosti dosáhli, mě stěží jeden zná v pravdě. I just want to say it's okay if you move closer, okay? Klidně se můžete přisunout blíž. You're sitting too far away, you may lose something. Když budete sedět moc daleko, tak by vám něco mohlo utéct. Unfortunately, the ladies are sitting in the back. Bohužel, ženy sedí vzadu. Okay, it's Krishna. That's life. To je život. I went to Jewish synagogue. That's a Jewish synagogue. There's only Jewish synagogues, okay.
Já jsem byl v jedné židovské synagoze, tak jako všechny synagogy jsou židovské. Ve Stockholmu máme krásnou synagogu. Měli nahoře prožený balkon. Because every now and then ask someone why the women have to sit up there. Každou chvíli se někdo ptá, proč by ženy měly sedět tam nahoře. So I believe they always say, well, we're just soon going to change it. Já věřím, že určitě řeknou, no my se to už chystáme brzy změnit. Something maybe can't change. Něco se možná změnit nemůže. Some things you can, some things you can't. Něco se může, něco nemůže. Human beings tend to walk on two legs. Lidské bytosti obvykle chodí po dvou nohách. Because then Prabhupada said, and the dogs walk on four legs. No, Prabhupada říkal, ale psi chodí po čtyřech nohách. And the human being drives on four wheels. Lidské bytosti jezdí na čtyřech kolech. The business is the same, they're both looking for sex. Ale oběma jde o obojí, o stejné, že hledají sex. In any case, we should look for Krishna. Ale bychom měli hledat Krishnu. So if you have your car, I'm driving four wheels. You can come here for hearing about Krishna, that's good. Takže když máte auto a jezdíte po čtyřech kolech, tak můžete přijet sem poslouchat to Krishnovi a to je dobře. You can drive on three wheels also, or two wheels, it's okay. Můžete jezdit i po třech kolech nebo po dvou kolech, tak je to v pořádku. Or you can walk on your feet. Můžete chodit nohama těžko. Come with a helicopter if you like. Přiletět helikoptéru, jestli chcete. But come for the Sunday feast. Ale choďte sem na nedělní hostinu. Okay, so out of many thousands among men, one may endeavor for perfection. Že z mnoha tisíců lidí možná jeden usiluje o dokonalost. Well, many people, sometimes human beings look for perfection. Někdy občas lidské bytosti hledají dokonalost. I don't know if everyone is looking for perfection. Maybe some are just happy as it is. Nevím, jestli všichni hledají dokonalost, protože někdo je třeba jenom rád svět svoje, jak jsou. But in a way we could say we're dreaming of the perfect life. Můžeme říct v nějakém smyslu, že sníme o dokonalém životě. Super TV screen with remote control. Super televizní obrazovku s dálkovým ovladačem. With a pension, so you don't have to work. S penzí, abyste nemuseli pracovat. You can go to the Sunday feast every week. Každý týden můžeme mít na nedělní hostinu. I'm sorry. Different concepts of perfection, okay? Ne, to se omlouvám, ale prostě jsou různé koncepty dokonalosti. Well, the athletes, they're looking to become perfect athletes, so they can be the number one in the world. Atlet chce být dokonalý a být jedničkou na světě. So here, but here Krishna indicates it's not many who are looking for perfection. A tady Krishna říká, že není mnoho těch, kteří hledají dokonalost. Maybe here speaks about spiritual perfection. Tady možná mluví o duchovní dokonalosti. Because you may ask, what does it mean, spiritual perfection? Můžete se ptát, co znamená taková duchovní dokonalost. I thought, when I came to this movement, I actually had a kind of idea that I was going to get some mystic powers and going to be able to fly away. Já jsem si myslel, když jsem přicházel k tomuhle hnutí, tak jsem říkal, že získám nějaké mystické síly, že budu s pomocí nich moct lítat a odletět někam. Maybe a memory from past lives. To nějaké vzpomínky na minulé životy. Maybe sometimes in your dreams, maybe you dream you're flying around. Někdy ve snech se vám bude zdát, že lítáte kolem. Maybe you dream something else. Sníte o něčem jiném. Okay, so then my temple president said I was just a young bhakta, 2 months in the temple, and he said, we chant Hare Krishna a few years. No, můj tempel, chrámový prezident, když jsem byl mladý bhakta asi 2 roky, tak mě říkal, no, 2 měsíce. No. Tak prostě my zpíváme Hare Krishna pár let. Yeah,
So I thought, yes, I'm 2 or 3 years. Říkal, dobře, tak 2-3 roky budem zpívat. And then I'm perfect and I can fly away. A budu dokonalý, budu moct odletět. It didn't happen that way, okay. No a tak tohle se nestalo. I didn't manage to fly away. Se mě nepovedlo odletět. At least not fly away from Krishna. Ne, odletět od Krishny. Because then the temple president, some 50-60 years. Ten chrámový prezident, no nějakých 50-60 let. So then I thought, oh no, for the rest of my life. Říkala, je, tak je celý zbytek života. Maybe I took things too serious. Možná jsem všechno bral nějak moc vážně. Or maybe it was just with the right seriousness. Možná s tou pravou vážností. In any case, we're still here chanting Hare Krishna. Každopádně jsme tady pořád a dál zpíváme Hare Krishna. Maybe that is perfection. Možná, že to je dokonalost. We may think that, you know, I'm gonna achieve something, that's perfection. Třeba si myslíme, já něčeho dosáhnu a to bude dokonalost. I'm gonna become something, then I'm perfect. Chci se něčím stát a pak budu dokonalý. Maybe you're just perfect as you are. Třeba už jste dokonalý, takový, jaký jste teď. Just add Hare Krishna. Přidejte Hare Krishna. If it does add Hare Krishna, then it becomes perfect. Okay. Když prostě přidáme Hare Krishna, tak to bude dokonalé. When Krishna says in 9th chapter that, you know, what is his name? Let's see. Get that together. Yat kurosi, yat asnasi, yat yuhosi, dadasi, yat. Yat tapasya shikantiya, tat kurusvamadarpanam. 9:27. Whatever you do, yes, whatever you eat, whatever you offer or give away, and whatever austerities you perform, do that to son of Kunti as an offering to me. 9. kapitola říká Krishna, všechno, co děláš, co jíš, obětuješ nebo rozdáváš, jakož i veškerou askezi, kterou podstupuješ, o synu Kunti, dělej to jako oběť mě. Okay, so whatever you do, when that's an interesting statement. Cokoliv vše, co děláte, for Krishna. Což je zajímavý výrok, tak dělejte pro Krishna. Because we, and some things we don't do for Krishna. Jako některé věci my neděláme pro Krishna. Well, there's some things you shouldn't do for Krishna. To jsou věci, které bychom neměli dělat pro Krishna. Well, I'm smoking my cigarette for Krishna. Tak si zakouřím cigaretu pro Krishna. Okay. To není úplně v pořádku. If you want to please Krishna. Jestli chcete potěšit Krishna. But here he says very generously, whatever you do, whatever you eat, whatever, offer and give away, do it as offering to me. A tady říká velice štědře, cokoliv děláš a jíš a obětuješ, rozdáváš, dělej to jako oběť mě. Krishna is very generous. Krishna je velice štědrý, velkomyslný. So we can say in one sense, whatever you are, it's fine. Just add Krishna. V jednom smyslu můžeme říct, ať jste jaký jste, tak je to v pořádku, jenom přidejte Krishna. Well, you already have Krishna in your heart. Vy už teď máte Krishnu v srdci. At least as Paramatma. Přinejmenším jako Paramatma. So you know, it's a perfect situation. Takže je to dokonalá situace. There is you, spirit soul, and the supreme soul in your heart, in the heart of your body. Stací vašeho těla vy jako duše a taky nejvyšší duše Paramatma. You know, you don't have to do anything to have Paramatma in your heart. Že ani nemusíte nic dělat, abyste dostali Paramatmu do svého srdce. But you may have to do something to come to understand that, to realize that. Ale možná něco musíte dělat, abyste to pochopili a realizovali. So we can say, in a way, we need to do something to come to understand that things are already perfect. Takže můžeme říct, že prostě musíme něco dělat pro to, abychom pochopili, že všechno je už dokonalé. And then when we reach perfection, we can understand, well, it was perfect all the way. Dosáhneme dokonalosti, když pochopíme, vlastně to bylo dokonalé celou dobu. Krishna was always with me, just I didn't know it. Krishna byl vždycky se mnou, já jsem prostě jenom toho nevěděl. And that's perfect. To je dokonalé. But we may think that something has to be changed. Myslím, že myslet, že něco musíme změnit. The society has to be reformed. Musí
musí se, společnost se musí napravit. We have to make revolution. Musíme udělat revoluci. But then Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, my grand guru, yes. He said like this. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, což byl můj praguru, tak on řekl. Said that if you think that the world needs to be reformed, you need to be reformed. Jestli si myslíte, že svět je potřeba napravit, tak vás je potřeba napravit. You know, people want to make the world better. Lidi chtějí udělat svět lepším světem. I'm sorry, you can't make it better. No, já bohužel prostě ale tím lepšího neudělat. It's already perfect. Už je dokonalý. There's the human beings are messing up a little bit, but it's perfect. Lidi v tom jenom trošku dělají chaos a nepořádek. Questions later, okay. I just said questions later. Otázky přijdou později, prosím. Keep them in your mind. Si zatím nechte v hlavě. Or note it down with a pen. Můžete napsat na kousek papírku. Okay, we're living in the perfect world because Krishna is there. Žijeme v dokonalém světě, protože je tady Krishna. But if you don't see that Krishna is there, yeah, and then you see so many lackings. No, ale když nevidíte, že je tady Krishna, tak vidíte spoustu nedostatků. Of course, things could be better. Tak jako samozřejmě mohlo by to být lepší. There could be more temples in Prague. Mohlo by být víc chrámů v Praze. There could be more Krishna conscious programs on the TV. Mohlo by být víc Krishna vědomých programů v televizi. And so on. Teda more restaurants. Víc restaurací, krišnovských restaurací. One in each block. V každém bloku jedna. Something like that. Něco takové. Yes, it can be better, but it's anyways, Krishna is in control, so what can you do? Že lepší by to mohlo být, no, ale Krishna všem vládne, tak co můžete dělat? You can turn to Krishna, you can surrender to Krishna. Můžete se obracet ke Krishnovi a odevzdávat se Krishnovi. We can try to become perfect. Můžeme se snažit stát dokonalým. In a spiritual sense. V duchovním smyslu. Realize what is already there. A realizovat to, co už tady je. And that's perfect, okay. A to je dokonalé. We don't need to invent something new. We don't have to, yes, what to invent or discover something new because it's already there. Nemusíme vynalézt nebo odhalit nic nového, protože už to tady je. Of course, that what was hidden when it's discovered again may look like new. Ale když něco bylo skryté a pak to člověk zase najde, tak to může vypadat jako, že je to nové. But then someone said that happiness is to find something that was lost. Někdo prohlásil, štěstí znamená najít něco, co bylo ztraceno. Where is my beads? Oh, they're here. Kde mám svou čepu? A tady. Then we become happy. No, pak jsme šťastní. I haven't lost them. Tak já jsem to ztratil. Maybe I misplaced them for a while. But možná jsem to na chvilku dal na špatné místo. You're meeting an old friend again, then you. It's usually, if it's a friend, it's usually a source of happiness. Když potkáte starého přítele, tak obvykle, pokud je to teda přítel, tak je to zdrojem štěstí. So we're finding our old friend again. A zase jsme našli starého přítele. That's perfect. To je dokonalé. We're finding Krishna. A nacházíme Krishnu. And then we're very happy. Pak jsme velice šťastní. There's the potential for great happiness. Tady potenciál velkého štěstí. So we can say perfection is to find Krishna. Takže můžeme říct, dokonalost znamená najít Krishnu. Okay, so Krishna says, out of many thousands among men, one may endeavor for perfection. Krishna říká, že mezi mnoha tisíci lidí se může jeden snažit o dokonalost. And of those who have achieved perfection, hardly one knows me in truth. A z těch, kdo dosáhli dokonalosti, mě stěží jeden zná v pravdě. Because I wonder what kind of perfection Krishna speaks about here. Si můžeme říkat to, jaké dokonalosti tady Krishna mluví. Okay, maybe the perfection of just simply understanding that I'm spirit soul.
možná o té dokonalosti, že prostě chápu, že jsem duchovní duše. Because that's a perfection, kind of a perfection. To je určitý druh dokonalosti. I know when I was a kid. Já, když jsem byl děcko. When I was a karmi. Byl jsem karmi. I was going in school. Chodil jsem do školy. But okay, learning all kind of things. Not all kind of things, some things. Všelicos, no, ne úplně všechno, ale něco jsem se tam učil. Economics and English and German and some mathematics. Ekonomiku a angličtinu, němčinu, trochu matematiky. But then I found one book, I read. It was not Prabhupada's book, I'm sorry. Jsem našel jednu knížku, jako omlouvám se, nebyla to Prabhupádova knížka. And it made me understand that we are spirit soul. That is, we are going from one body to another. And there is some kind of evolution of consciousness. Díky ní jsem pochopil, že nejsem tohle tělo, jsem duše, která přichází z jednoho těla do druhého a dochází k nějakému vývoji vědomí. Because that book did not speak about Krishna. Ta knížka nemluvila teda o Krishnovi. But the understanding, but to then I said, "Wow, great! We are not this body. We're something else. We're meant to develop our consciousness." It made me happy. Já jsem si říkal, no, tak to je paráda, takže nejsme tohle tělo, jsme duše, nějak se posuneme někam, když vyvineme vědomí, a byl jsem z toho šťastný. At least I was happy for a while. Aspoň nějaký čas jsem byl šťastný. Until the material energy took over and carried me away. Než se to zase ujela hmotná energie a neunesla mě pryč. Okay, so the point is, we may have the perfection of just simply understanding that I'm not this body, I'm spirit soul, and that's not bad. Že můžeme brát jako dokonalost to pochopení, že nejsme tohle tělo, ale duchovní duše, a to není špatné. And we may come to, even come to some understanding of Paramatma. Dokonce můžeme dospět i k nějakému pochopení Paramatmy. Even better. Tak to je ještě lepší. When Krishna says, Hardly one knows me in truth. Krishna říká, stěží jeden mě zná v pravdě. The full truth is Krishna. Úplná pravda je Krishna. The full truth is all attractive. Úplná pravda je naprosto přitažlivá. That's Krishna. To je Krishna. He is all attractive one. Ten je naprosto přitažlivý. Okay, so in that way, we are looking for the truth, and maybe we, in a way we have found the truth, we have found Krishna by the mercy of Srila Prabhupada. Že my hledáme pravdu a našli jsme pravdu v Krishnu, v milosti Srila Prabhupada. Sometimes we speak about the absolute truth. Někdy mluvíme o absolutní pravdě. Well, Krishna is ultimate truth, the absolute truth. Krishna je konečná pravda, absolutní pravda. The search for the truth culminates in the personality of Godhead, Krishna, who herds the cows. Hledání pravdy vrcholí v osobnosti božství Krishnovi, který pase krávy. Yes, Govinda, he is the lord of the cows. Govinda, on je pán krav. And we may think, well, that he does here in this world when he comes occasionally. Tak myslím, že říká, tak možná to je, co dělá, když přijde občas sem do toho hmotného světa. But in the Brahma Samhita it's explained, he even does it in the spiritual world. He has his spiritual cows. Ale v Brahma Samhitě se to, že on to dělá i v duchovním světě, kde má své duchovní krávy. So if you're going to become spiritually perfect, you may have to learn to take care of cows. Možná, když dosáhnete duchovní dokonalosti, tak se budete muset naučit, jak se starat o krávy. Because Krishna is very kind. Krishna je velice laskavý. I think he will teach us. Myslím, že on nás to nějak naučí. Like we have a Bhakta program here. Jako tady máme it today? Bhakta program. Okay. So every second Sunday. Vždycky. So every second Sunday, if you don't know it, there's a beginner's education program before our Sunday feast. Kdo neví, takže každou druhou neděli je tady vzdělávací program pro začátečníky před touhle nedělní hostinou. It might be good to go there if you need it. Možná, jestli to potřebujete, není špatné tam zajít. Okay, so we can imagine. We get to the spiritual world of Krishna, he may have a beginner's program there also. Si můžeme představit, když přijdeme do duchovního světa, že tam
Krishna taky má svůj program pro začátečníky. No, I'm gonna learn how to take care of the cow, cows. Se naučíme, jak se starat o krávy. Okay, Krishna. Yes. Then Krishna gives a description. Potom dává Krishna popis. He speaks about what this material world is made of. Ten mluví o tom, z čeho je vytvořený tenhle hmotný svět. One thing is to know about the spirit, but we should also know about matter. Jedna věc je vědět o duchovní energii, ale taky bychom měli znát hmotu. We should know how to use a computer. Měli bychom umět pracovat s počítačem. And to be able to go into the internet and find out all the good things about Krishna. Se uměli pohybovat na internetu a najít všechny dobré věci o Krishnu. And if you don't want to go on the internet, it's perfectly okay. Ale jestli nechcete chodit na internet, tak je to dokonale. Okay, prostě pořád. That's all we want to say, okay. Okay. Listen to Krishna's description of the material energy. Takže můžeme říct, poslouchejte, jak Krishna popisuje hmotnou energii. Umirapo nadavaya kam manubhuti devacha ahankara ityame vina prakritir astadam. Earth, water, fire, air, ether, mind, intelligence, and false ego. All together, these eight constitute the separated material energies. Země, voda, oheň, vzduch, éter, mysl, inteligence a falešné ego. Všech těchto osm prvků dohromady tvoříme oddělené hmotné energie. So Krishna says the material energy is his energy, okay? Takže Krishna říká, hmotná energie je jeho energie. And it doesn't make it too complicated. A ani to nedělá moc složité. Otherwise, I don't know, in the school you have it. What is this, atomic, whatever it's called? Mendeleev's chart. What? Mendeleev's chart. Mendeleev's chart, whatever that is. Something with the atoms and whatever. Jako na škole je tam Mendelejová tabulka prvků a podle... Grundian, basic elements, I mean, they have like, you know, I don't know what, oxygen and this and that. We have over 100, yes, yeah. Okay. Víc než 100 jako základních prvků. And Krishna would say in the 11th canto that that's also true. A Krishna říká v 11. zpěvu, to je taky pravda. But you don't have to make it so complicated, because it doesn't make too much difference. Nemusíte si to až takhle komplikovat, protože zase tolik rozdíl v tom není. We just need something simple so we can understand basically how things work. Nám stačí jenom něco jednoduchého, abychom v základu chápali, jak všechno funguje. But I believe that Krishna would say, yeah, that whatever it was, it's also okay. Já věřím, že Krishna by řekl, že i tahle ta Mendelejevova tabulka je v pořádku. It's describing my energy. To popisuje moji energii. But that's Krishna's point there in the 11th canto. You may say it's 26 elements or 24 or 12 or 4 even. It's okay because it's not describing my energy. To říká Krishna v tom 11. zpěvu, někdo počítá 26 prvků nebo 24, 12 nebo 34. Point is that it's Krishna's energy, okay? Důležité je vědět, že to je všechno Krishnova energie. If you don't believe that, jestli tomu nevěříte, well, don't worry. Tak si nedělejte starosti. Just keep listening. Jenom poslouchejte dál. So we have separated material energies, and usually we say that material energies in of themselves don't have, are in of themselves not conscious. Že jsou to oddělené energie, že o hmotných energiích se říká, že sami o sobě nemají vědomí. So next verse, Krishna, okay, they're not conscious. So here comes the consciousness in the next verse. Takže ty si nejsou vědomé a vědomí přichází na řadu v dalším verši. Aparayamitasvanyam prakritim virime param divabhuta mahabaho jayadam dadate tagat. Besides this material energy, mighty Arjuna, there is another superior energy of mind which comprises the living entities who are exploiting the resources of this material inferior
nature. O Arjuna, válečníku mocných paží. Kromě nich je zde ještě má jiná vyšší energie, sestávající z živých bytostí, které využívají zdroje oné hmotné nižší přírody. And this is the important lesson here. There's a superior energy. That's the living entities. Tady je důležité ponaučení, že existuje vyšší energie, a to jsou živé bytosti. We as living entities, as spirit souls, are superior to matter. Že my jako živé bytosti, jako duchovní duše, jsme výš než hmota. But we're trying to exploit the inferior energy. My snažíme se využívat tuhle tu nižší energii. We're trying to become happy by material arrangements. Snažíme se dosáhnout štěstí nějakými hmotnými plány. It's okay to be happy. Tak být šťastný je v pořádku. But it's maybe not, well, sometimes you can be happy in the material energy, but not all the time. A někdy můžete být šťastní v rámci hmotné energie, ale ne pořád. And ultimately it cannot satisfy you because you're a superior energy. No a v konečném smyslu vás to nemůže uspokojit, protože patříte k vyšší energii. Therefore you should look for perfection, spiritual perfection. Proto byste měli hledat a usilovat o vyšší duchovní dokonalost. Okay, then Krishna says, next verse. Potom Krishna říká, Tadjuni nibhutani sa sarvanit yupadaraya am Krishnasya jagata prabhava pralayas tata. All created beings have their source in these two natures. Of all that is material and all that is spiritual in this world, know for certain that I am both the origin and the dissolution. Vše stvořené má svůj zdroj v těchto dvou energiích. Věz, že já jsem původem i zkázou všech kombinací hmotné i duchovní podstaty v tomto světě. This is knowledge. Tak to je poznání. Whatever living being you see is made out of matter and spirit. Jakákoliv živá bytost, kterou vidíte, tak je složená. Všechno, co tady vidíme, je z hmoty a ducha. They don't teach that in the school. To se ve školách neučí. That's their ignorance. To je nevědomost těch učitelů. That's their crime. To je jejich zločin dokonce. It's a crime against humanity. To je zločin proti lidskosti. We should file a case. Měli bychom na to podat žalobu. Okay. A plan for the future. To je takový plán do budoucna. Make a court case. Udělat z toho soudní případ. All the politicians responsible. Ať si za to politici nesou zodpovědnost. They are not only materially corrupt, they are also spiritually corrupt. Nejenom, že jsou hmotně skorumpovaní, ale dokonce i duchovně. Spiritually corrupt because they don't understand that there is matter and there is spirit and we should know about both. Duchovně zkažení, protože nevědí, že je tady hmotná a duchovní podstata, že je potřeba znát obojí. Okay. And then important, okay, that's enough. No, that's then the next element comes in. No, pak přichází na řadu další prvek. All that is material and all that is spiritual in this world. Know for certain that I am both the origin and the dissolution, Krishna says. Věz, že já jsem původem i zkázou všech kombinací hmotné i duchovní podstaty v tomhle světě, říká Krishna. So the perfect knowledge is to know that there's matter, there's spirit, and there's a controller of both. Takže dokonalé poznání znamená vědět, že je tady hmota, pak duchovní energie a potom ten, kdo vládne obojím. Well, Krishna is not just the controller, he's the origin and the dissolution. Krishna je nejenom vládce, ale je i původ a zkáza, zničení. He is the source. On je zdroj. He is the Big Bang. On je ten velký třesk. Big Bang is intelligent. Velký třesk je inteligentní. I spoke that the other day. To jsem mluvil jindy zase. The origin, the cause is present in the effect. Příčina je přítomná v následku. I understood it to be a Vedantic
conclusion. Chápu jako vedanský závěr. So that means that that what is what's here is also in the source. A to znamená, cokoliv je tady, je i ve svém zdroji. So here we are sitting. Tady sedíme. So we are also in the source. We have our source in the source. We have our origin in the source. My máme taky svůj zdroj v tom zdroji, svůj původ ve zdroji. You may look a little bit tired. That's okay, but you are here. Vypadáte sice trochu unaveně, ale jste tady a snažíte se poslouchat. Thank you. Takže vám děkuji. We need some more fresh air in the room. Trochu víc čerstvého vzduchu. Good to keep the windows a bit open. Takže je dobré mít takhle otevřené. Okay, the point is, we are conscious, and being conscious means we are persons. Takže jsme si vědomí a to znamená, že jsme osoby. And as persons, we are responsible. We are held responsible. A jako osoby neseme zodpovědnost. If not in this life, so in next life. Ne-li v tomhle životě, tak v příštím. If not in this life, then we will be held responsible after this life. Jestli ne v tomhle životě, tak ponesem zodpovědnost v příštím nebo po tomhle životě. Okay. Krishna is our source. Takže Krishna... So he is also conscious and is also person. Krishna je náš zdroj, takže on je taky vědomý a taky je osoba. But he is a supreme, supremely perfect person. Ale on je nejvyšší a svrchovaně dokonalá osoba. And because of a bodily concept, we can't understand how the supreme, which is present everywhere, can be a person. Kvůli tělesnému pojetí si nedovedeme představit a pochopit, jak může nejvyšší zdroj všeho být osoba, která je přítomná všude. He is not a material person. On není hmotná osoba. He doesn't even have a material body exactly. On ani nemá přímo hmotné tělo. Or maybe we can say that this universal form, universal, that is his material body, in a way. Můžeme říct, že tenhle vesmír, vesmírná podoba, že je v jednom smyslu jeho tělem, hmotným tělem. That form Krishna reveals in the 11th chapter of the Bhagavad Gita. Tuhle tu podobu Krishna vyjevuje v 11. kapitole Bhagavad Gita. So Krishna is the source of everything and everything, again, he says, he is a dissolution of everything. Krishna je zdrojem nebo původem všeho a taky zkázou všeho. In the 7th, verse 7 there he says, O conqueror of wealth, there's no truth superior to me. Everything rests upon me as pearls are strung on a thread. No, tady v 7. sloce, téhle 7. kapitoly říká Krishna, o uchvatiteli bohatství, neexistuje vyšší pravda než jsem já. Vše na mě spočívá jako perly na niti. No truth superior to Krishna. Neexistuje pravda vyšší než Krishna. How do we know? Jak to můžeme vědět? Well, Krishna says it. No, Krishna to říká. Well, I don't believe him. No, já mu to nevěřím. That's okay. Jo, tak you don't have to. Nemusíš. But chant Hare Krishna in any case. No, ale stejně zpívej Hare Krishna. Okay, you don't believe Krishna and I don't believe Charles Darwin, okay. Ty nevěříš Krishnovi, ale já zase nevěřím Charlesu Darwinovi. On one level is a little bit where I put my faith. Takže na jedné úrovni je to o tom, do čeho vložím svou víru. But if I say that there is a spirit soul and I'm not just matter, then that makes sense, okay? No, když říkám, že jsme duchovní duše a nejenom hmota, tak to dává smysl. And spiritually I have origin also. Že mám taky svůj duchovní původ. And that must also be spiritual. Ten původ může být duchovní. And we say personal. A my říkáme osobní. And that source is superior to me. Ten zdroj je něco vyššího než já. The source is first and then I can. And it's secondary. Nejdřív tady byl zdroj a pak přicházím já, jsem druhotný. So I say, okay, so at one point we may accept things just simply on strength of authority. Takže v jednu chvíli můžeme všechno přijímat jenom na základě autority. But you do that all the time, by the way. Ale to stejně děláte pořád. It's nothing new. Even in the material matters, you accept authority. V hmotných záležitostech přijímáte autoritu.
The question is maybe just which of Chorev's authority we choose to accept. Může být jenom otázka, jakou autoritu se rozhodneme přijmout. Okay, for me Krishna's authority makes more sense. Pro mě Krishna jako autorita dává větší smysl. And some things is just beyond our sensual perception. We cannot with our senses or with our telescopes or microscope see everything. Něco je mimo dosah našich smyslů a nic pomocí mikroskopů a dalekohledu nemůžeme vidět všechno. So then we have to depend upon those who have seen or claim to have seen. Tak musíme záviset na těch, kdo tvrdí, že kdo viděli nebo tvrdí, že viděli aspoň. Okay. I don't believe in Donald Duck. Nevěřím Kočera Donald. For obvious reasons. Očividných důvodů. Still as a kid we were reading Donald Duck. Stejně jako děti jsme si četli Kočera Donalda. Sorry, what he has to do with this matter, but in any case. It's a sample of something we just simply put our, we don't put our faith as such in Donald Duck. Prostě nevím, na kolik to s tím souvisí, ale každopádně dáváme někdy víru v takové věci, jako je Kočer Donald. But we maybe put our faith in Einstein or something like that. No taky můžeme vkládat svou víru v Einsteina. Why? Proč? Well, it seems more credible. Tak prostě on je docela jako credible, whatever, to be believable. Jako zasloužilejší, řekněme, důvěryhodný. But you know, I tried to understand, I read a book as a kid about the theory of relativity and what it was. And I couldn't understand it. Jako děcko jsem četl nějakou knížku o teorii relativity a ničemu jsem nerozuměl. But it was interesting to read it. Bylo to zajímavé čtení. But when I heard about the spirit soul, that made sense. Jakmile jsem četl o duchovní duši, tak to dávalo smysl. A nebylo to až tak komplikované. Also, everything rests upon me, as personal rest on a thread, on string on a thread, Krishna says. Všechno na mě spočívá jako perly na niti, říká Krishna. So everything you see around you is resting on Krishna and is Krishna's energy. Všechno, co je tady, spočívá na Krishnovi a je to Krishnova energie. And then Krishna gives some verses here where he very nicely describes himself or how he is different things or how we can see him in different things. No potom tady říká Krishna nějaké sloky, kde nám dává, ukazuje, jak ho můžeme vidět v různých věcech a jak on je těmito věcmi. He says, I am the taste of water, the light of the sun and the moon, the syllable om in the Vedic mantras and the sound in ether and ability in man. Já jsem chuť vody, jsem světlo slunce a měsíce, slabika om ve védských mantrách, zvuk v éteru a schopnost v člověku. I am the original fragrance of the earth, I am the heat in the fire, I am the life of all that lives, and I am the penance of all ascetics. Jsem původní vůně země a žár v ohni, jsem život všeho živého a askeze všech asketů. O son of Prita, know that I am the original seed of all existence, the intelligence of the intelligent, and the prowess of the powerful man, of the powerful man. O synu Priti, věc, že jsem původní semeno všeho bytí, inteligence inteligentních a energie všech mocných lidí. Okay, so in this way Krishna describes himself, or is. Yeah, he describes himself, or describes how we can see him. Or how we can recognize him in all that is around us. Takže takhle Krishna sám sebe popisuje a říká, jak ho můžeme vidět a rozeznat ve všem, co vidíme kolem sebe. Again in the 10th chapter, verse 8. That's a nice one. Taky pěkný verš v 10. kapitole, 8. sloka. Aham savasya prabhavo matahasu mam pramartate. Itim atvabhadyam tamam buddha bhava samambhataham. Those of you who know the verse, know the verse. If you don't know the verse, it's a good verse to learn. Někteří z vás znají tenhle verš, pro ty, kdo ho neznáte, tak to je dobrý verš, který je za to se naučit. He says, tady Krishna říká, I am the source of all spiritual and material worlds. Everything heaven is for me.
Já jsem původem všech světů, jak hmoty, tak duchovní existence. Všechno pochází ze mě. Okay, that's basically what he says in the beginning of the seventh chapter also. To je v podstatě to, co říká i na začátku 7. kapitoly. And then the wise who perfectly know this engage in my devotional service and worship me with all their hearts. No a teď říká moudří, kteří to dobře vědí, mi prokazují oddanou službu a uctívají mě celým svým srdcem. So the conclusion of realizing Krishna, the consequence of realizing Krishna is that we surrender to Krishna. Že to je důsledek realizace Krishny, že se odevzdáváme Krishna. In whatever direction you run, you will find him. Ať poběžíte kterýmkoliv směrem, tak vždycky ho najdete. Wherever you try to hide, he will find you. A kdykoliv se budete snažit schovat, tak on najde vás. Or you will find him. Nebo vy najdete jeho. Basically, you can look up. You look out into the sky, you will see Krishna. You look into the molecules, you will see Krishna. Když se budete dívat do nebe, tak uvidíte Krishnu, a do molekul taky uvidíte Krishnu. But if the atheist, or demon, or whatever, demon, materialist, you will look out in the sky, you will look into the molecules, and you will still not see Krishna. Ateista, demon, nebo ne, demon, ale materialista, když se bude dívat do nebe nebo do molekul, tak stejně nikdy Krishnu neuvidí. But the chanting of Hare Krishna is a simple process of purifying our heart so that we can see Krishna. Zpívání Hare Krishna je jednoduchý proces, jak očišťovat svoje srdce, abychom viděli Krishnu. And we can start with seeing him. Here is the sun, here is the moon. Very nice. Thank you, Krishna. Začít, že ho vidíme v tom, že aha, takže on je světlo, slunce, on je měsíc. Děkuju, Krishna. I could say, when I see a flower, I see Krishna. Když vidím nějakou kytku, tak vidím Krishnu. How wonderful it's, this creation is. Jak je tohleto stvoření úžasné. That's Krishna. To je Krishna. So that way we can see Krishna everywhere and be with Krishna everywhere. No, můžeme vidět Krishnu všude a být s Krishnou všude. And when we see distraction, well, that's also Krishna. Když vidíme něco, co odvádí naši pozornost, tak to je taky Krishna. And Krishna also says, adventure I am. Krishna taky říká, já jsem dobrodružství. Maybe you like adventure, I do, by the way. Možná máte rádi dobrodružství, jako já mám. So my excuse is, well, it's Krishna. Moje omluva je, no, však to je taky Krishna. Well, you know, maybe we like to look at adventure films. Možná se rádi díváme na dobrodružné filmy dokonce. Or people look at war films, you know, bang, bang, boom, boom, you know. Dívají na válečné filmy, kde se střílí a bouchá. It fascinates people. Tak to fascinuje lidi. Well, it's Krishna. Dobře, no, tak, ale to je Krishna. It's Krishna. It's nice to see a film, but don't come, maybe not in reality. Tak je pěkné vidět takový film, a možná ne až tak v realitě. Okay, may Krishna bless us and there will no bombs fall around the house here. Tak nám Krishna požehná, že tady snad nebudou padat bomby. Well, you know, what's the problem? Just like in the film. Co je problém? Víte, jako v tom filmu. In Croatia during the war there, well, it was sometimes there were some bombs and things going on. Byla v Chorvátsku válka, tak se tam děli takové věci, že se bombardovalo a vybuchovali. One devotee ended up being in one town that was bombarded. Jeden oddaný se odstl ve městě, které zrovna bylo bombardované. He got so scared. Celá ho to vystrašilo. It was scary. Mě se děsil. He was hiding in a corner with flat and putting him under a the table, the bed with, you know, all kind of things. He was so scary. Byl tak vystrašený, že se schovával někde v bytě, v pokoji a zalezl ještě pod postel. Maybe why is it scary? Because it's Krishna. Můžeme říct, no proč? Hruzostrašné, že to je Krishna. Krishna is sweet, but it can also be scary in a way. Krishna je sladký, ale taky někdy může nahánět hrůzu. If we turn to that side of Krishna, if we say like that.
když se budeme obracet k téhle stránce Krišny, můžeme říct. He's on the material side, that is also control. Že on i té hmotné stránky je vládce. So therefore we worship Krishna who's playing his flute. Proto my uctíváme Krišnu, jak hraje na flétnu. And herding his cows in the spiritual world. A pase krávy v duchovním světě. And if you want to have some fighting, then you take birth in this world. No, když chce bojovat, tak přijde do tohohle světa. Když si chcem nějaký bojování, tak lepší, když jsme tady v tom světě. Then maybe you can fight with Krishna. Můžete třeba i bojovat s Krishnou. But whatever way we approach Krishna, we get benefited. Ale ať se jakkoliv obracíme ke Krishnovi, tak z toho máme prospěch. We try to positively approach Krishna by chanting his holy name. Tak se snažíme přistupovat ke Krišnovi pozitivně tím, že zpíváme jeho jméno. With love and devotion. S láskou a oddaností. Knowing that he is the source of all spiritual and material worlds. S tím vědomím, že on je zdrojem všech hmotných a duchovních světů. So if you want to have perfect knowledge, read Bhagavad Gita. Pokud chcete dokonalé poznání, tak čtěte Bhagavad Gita. And perfect knowledge means you know what is matter, you know what is spirit, you know who is controller of both. Dokonalé poznání znamená, že víte, co je hmota, co je duchovní energie a kdo je vládcem obojího. And then maybe even more perfect is, and then you know to also know how to surrender to the controller of both. A ještě dokonalejší je, když víte, jak se odevzdat tomuto vládci obojího. We can say surrender in love. Odevzdat se s láskou. Okay, I said something, so maybe I have some question or comment. Co jsem říkal, otázka? Ty jsi říkal, že Krishna mluví o tom, že dává a žene poznání, realizované poznání, a že když se to dozví, takže už tady nezběre nic, co by měl poznat. Devátý kapitol říká, že je to Rajagriha, že je to královské poznání. Mluvím o sobě, desátý kapitole. A ve 14. kapitole mluvím, že tady ještě je to nejvyšší poznání, ale mluví o všech kvalitách hmotné přírody. Jak tohle to? In a real world, there's a Krishna in the seventh chapter, Krishna is saying, I'm giving you this knowledge, realized knowledge. And once you know this, there's nothing more to be known. Yes. And then in the main, ninth chapter, he's speaking about the Raja Vidya, king of knowledge, and speaking about himself. And then in the 14th chapter, he says, but now I'll reveal to you something even more, like of a more supreme knowledge, ultimate knowledge. And then he's explaining three modes of the nature, how to understand this. And in the chapter 7, he just says, okay, yeah, so you have himself for the team. Well, it says, with Prasanna Prita, how about, okay, then. Now here, how you, by practicing yoga in full consciousness of me, with mind attached to me, you can know me in full, free from doubt. Tady první verse mé kapitoly je o synu Prity, slyš, jak mě můžeš znát bez jakýchkoliv pochybností, když budeš provádět jogu, plně si mě vědom, smyslí na mě upřenom. Okay, so it says, you can know Krishna. Know Krishna in full, free from doubt, yes. Takhle můžeš zcela znát bez jakýchkoliv pochybností, to je dokonalost. Maybe doesn't contradict the ninth chapter. Což nemusí být ve sporu s tou devátou kapitolou. Where Krishna says that, as you said, 9-2. Yeah, well, that the most secret of all secrets. Krishna mluví o největším ze všech tajemství. Okay, but he says also,
Well, he will give most confidential knowledge in the 9th chapter. Takže v 9. kapitole předá nejdůvěrnější poznání. 14.1, let's see what it says there. Co říká? Yeah, Krishna is tricky, you know. He doesn't... Okay, I've said it's easy, you know, but... Krishna je takový záludnej. Oh, 41, I said. Okay, let's see what he says here. Again, I shall declare to you this again. Okay. It's already declared. This supreme wisdom, the best of all knowledge, knowing which all the sages have attained the supreme perfection. Vyložím ti znovu tuto svrchovanou moudrost, nejlepší ze všeho poznání. Všichni mudrci, kteří ji poznali, dosáhli nejvyšší dokonalosti. Because then it describes the three modes of material nature. A pak najednou popisuje tři kvality hmotné přírody. But as a part, or as a way to reach perfection. Ale jako prostředek k dosažení dokonalosti. But knowing how these three modes work and like that, you may also attain, or you may get to the perfection state. Když budeš vidět, jak ty tři kvality fungují, tak můžeš dospět k dokonalému stádiu. But it's expressed, you know, this, now we have the supreme wisdom. Takže tady vysvětleno, teď už máme svrchovanou moudrost. Yes, Krishna speaks like that, yes. Takže takhle Krishna mluví. Why? Proč? Well, why? This why comes back here. Zase se vrací otázka, proč? Well, Krishna just does as he likes. Krishna prostě dělá, jak se mu zlíbí. But still, he's giving us knowledge, which brings us further in our spiritual life. Has a potential to bring us further in our spiritual life. Ale pořád nám dává poznání, které má ten potenciál, že nás bude přivádět blíž a hloubš do duchovního života. Yes, we can say this is spiritual knowledge, or part of spiritual knowledge. Můžeme říct, že tohle to je duchovní poznání, nebo část duchovního poznání. And it doesn't exactly seems like it doesn't exactly maybe work or in the way we think it should do according to material standards. Možná, že to nefunguje tak, jak bychom si mysleli, že by mělo podle hmotných měřitelů. According to material logic, it should, you know, it should be like this, but the spiritual logic is sometimes different. Podle naší hmotné logiky si říkáme, mělo by to být takhle a takhle. Podle duchovní logiky to někdy vypadá jinak. 1 + 1 should be 2. 1 + 1 by měly být 2. And not 3 or 4. A ne 3 nebo 4. And 1 - 1 should be 0. A 1 - 1 by měla být 0. Not 1. Ne 1. In case we used to say Krishna, if you take this way. Yes. Okay. Krishna gives us something to think about. That's good. Jako Krishna každopádně nám dává něco na zamyšlenou. A to je dobře. And of course, one thing is what we think about, and then further is what we actually realize and perceive in our daily life and our spiritual life. Jedna věc je, co si o tom myslíme, a druhá věc je, co skutečně realizujeme a vnímáme ve svém každodenním duchovním životě. Okay. Hare Krishna. Can I ask? Yes. Já chci být šťastná v duchovním životě. A jaká je správná cesta? You want to be happy in spiritual life, and what is the proper path? Máme, the proper path. Máme se modlit ke Krishnovi, aby nás kvalifikoval k naplnění toho, jak mu chceme sloužit. Should we pray to Krishna that he makes us qualified in such a way that we serve him the way he wants us to serve? A nebo na to máme zapomenout a modlit se ke Krishnovi
aby nás zaměstnal v oddané službě, jak on chce. On to první byl, ok, should we pray that to Krishna that he makes us qualified to serve him in the way that we want to serve him, or should we forget about it and just pray to engage us in a way that he wants us to serve him. Well, you should pray. That's good. By se snělo určitě, to je dobré. And we should pray for service of Krishna. Měli bychom se modlit o službu Krishna. And then maybe we can ask him to kindly engage us in the way we want to be, or we think we should be engaged. No, můžeme ho prosit, aby nás zaměstnal tak, jak chce, nebo jak si myslíme, že by, nebo že by nás... Tak si myslíme, že bychom chtěli být zaměstnáni. Of course, the point is that you, sometimes it happens that the way we think we should serve Krishna is maybe not the best way we can serve Krishna. Prostě někdy se ale stává, že to, co my si myslíme, jak, že bychom chtěli takhle sloužit Krishnovi, není to nejlepší, není ten nejlepší způsob, jak bychom měli sloužit Krishna. But usually it is, if you engage, if you start somewhere, to serve Krishna as you think Krishna wants you to serve him. No prostě obvykle někde začneš, že sloužíš Krishnovi tak, jak si myslíš, že Krishna by chtěl, abys mu sloužila. Or maybe as you want to serve him. Nebo jak sama mu chceš sloužit. And then you see what happens. No a pak uvidíš, co se stane. You know, are you happy in that service? Are you productive in that service? Jestli jsi šťastná v té službě, jestli jsi produktivní v té službě. You find this was not the best thing. This doesn't fly so good with me, this service. And maybe it's not your service to do. Možná zjistíš, že tohle mě až tak dobře neodsejpá, tak to není třeba ta nejlepší služba, co bych mohla dělat. But I would say, pray to Krishna for intelligence. Takže bych řekl, modli se ke Krishnovi o inteligenci. What is the best way to go to serve him? Která je ta nejlepší cesta, kterou jít a sloužit. And Krishna is in your heart, okay? Krishna je v tvém srdci. And he's already giving intelligence and he can give you more intelligence. A už teď ti dává inteligenci a může ti dát ještě víc inteligence. And yes, of course, you mentioned you wanted to serve Krishna, be happily serve Krishna. Okay, I think if I say happily serve Krishna, yes. Ty jsi mluvila o tom, že bys chtěla šťastně sloužit Krishna, být šťastná. Correct. Je to tak? Okay. Sometimes it's a little bit demanding, okay. Někdy je to trošku náročné. And then we may have to pray to Krishna a little bit more. Možná v takových situacích se musíme modlit ke Krishnovi o trochu víc. And sometimes maybe we bang on their head into the wall. Někdy možná musíme mlátit hlavou do zdi. Then we should find the door. Taky bychom teda měli najít dveře. We also have to find the key, okay. Taky najít klíč. And I've heard that the spiritual master is the key to spiritual life. Já jsem slyšel, že duchovní učitel je klíč k duchovnímu životu. So look for a key, okay. Takže hledej klíč. That can open the door. Abys mohla otevřít dveře. Of course, man, just keep going and see what happens. Prostě pokračuj a uvidíš, co se stane. And if a situation or something is not so happy, maybe you have to change the situation. No, jestli ta tvoje situace není moc nedává takové štěstí, tak třeba budeš muset změnit do jiné situace. But the thing is, what is our nature and our capacity, you don't really get away from, okay? No, prostě své povahy a svých kapacit se prostě jen tak nezbavíme. So you will tend to do that what you're meant to do. Takže přirozeně budeš tíhnout k tomu, abys dělala to, co ti je dáno dělat. But if you do something that you're not meant to do, you will not be really happy. Když budeš dělat něco, co ti není dáno dělat, tak nebudeš šťastná. It's not satisfying, it's frustrating. Bude to uspokojující, bude to frustrující. And it may be frustrating for others also having you try to do something that you can't do. Může to být frustrující pro druhé, když se tě budou snažit nutit, abys... So
dělala něco, co neumíš nebo v čem nejsi dobrá. So pray to Krishna for intelligence. Takže modli se ke Krishnovi o inteligenci. And then there is a nice the words for secret of success. Takový verš ohledně tajemství úspěchu. Trinada pisa nechanam tulam pisa hishanam amani namana yana ketaniya sadamari. It says one can chant the holy name of the Lord in a humble state of mind, thinking oneself lower than the straw in the street, being more tolerant than a tree, and ready to offer all kind of respect to others. In such a state of mind, one can chant the holy name of the Lord always. Když je člověk pokornější než tráva na vleci a tolerantnější než strom a připravený vzdávat úctu všem, tak v takovém rozpoložení může pořád zpívat svaté jméno. Keep that in your mind. Na tohle nezapomínej. And pray to Krishna. A modlit se ke Krishna. And see what happens. A uvidíš, co se bude dít. Okay. Hare Krishna. Good. Okay, yes. We ask for prasad. Chceme prasad. Okay, nice to see you all here. Pěkné vás tady všechny vidět. See you next time I come here. Doufám, že se s vámi zase uvidím příště. To will be some more time. Se víc času ještě. Nice to see how it continues to develop. Pěkný vidět, jak se to rozvíjí dál a dál. How we continue to develop. Jak my se dál vyvíjíme. Okay, Srila Prabhupada ki jai. Srila Smita Krishna Maharaj ki jai.